Stephen Cook, americký spisovatel, je autorem bestsellerů a je známý po celém světě. Velice oblíbený je také v Čechách, kde není poprvé v Praze, a takže zde již má hodně příznivců a já myslím, že setkání s ním bude pro každého zážitkem, stejně tak, jako je pro nás. Pane Cooku, já vás vítám v Praze a chtěl bych se nejdřív zeptat, jak je to vlastně s vaší tvorbou? Kdy jste se rozhodl stát spisovatelem a souvisí toto vaše rozhodnutí nějak s vaší profesí lékaře? Yes, absolutely. I realized when I first became a medical student that medicine was a very different profession. Ano, určitě to spolu souvisí. Já jsem si vlastně uvědomila, když jsem se stal studentem medicíny, že to je úplně vlastně jiné povolání, jiná profese, než jsem si myslela, že ty obchodní zájmy začaly hrát v lékařství příliš velkou roli. A to je něco, co podle mého názoru veřejnost nevěděla, neuvědomovala si to. A tak já jsem si říkala, že když nějakou formou zábavné fikce a případně i filmovou formou nebo televizní tyto informace budu vlastně předávat dál, takže možná budu schopen změnit to vnímání, protože jsem přesvědčen, že medicína se vydala špatným směrem. Jak si vybíráte témata? Je to podle závažnosti, jako třeba v případě výzkumu kmenových buněk, od nich se slibuje průlom v léčbě moderními metodami, a nebo na základě nějakého osobního prožitku, třeba nespokojeností s tím, jak to ve zdravotnictví funguje, myslím teď konkrétně třeba takové někdy až podivné praktiky farmaceutického průmyslu, kde jde především o zisk a až v druhé řadě o zdraví pacientů. Well, it's a combination of both. It's the fact that I'm a physician myself and that I'm involved in the day-to-day taking care of patients, etc. Je to v podstatě kombinace obou. Já tím, že jsem sám lékař a jsem v tom procesu, starám se o pacienty, tak vidím, co se děje v tom medicínském světě. A další věc je, že třeba nyní ten biotechnologický výzkum pokračuje tak rychlým tempem a přináší takové pokroky, že to široká veřejnost vlastně nemá vůbec šanci sledovat nějakým způsobem postihnout. A já si myslím, že by měli vědět, jaké ty pokroky jsou, kam to míří. A literatura dle mého názoru právě může k tomuto přispět, předat kousi populární formou ty nové informace a zároveň i ty pacienty do určité míry varovat před těmi možnými riziky nebo možnými problémy, aby potom vlastně nebylo možné je tak jednoduše využívat. Vy volíte nejčastěji žánr thrilleru. Je medicína sama o sobě tak dramatická a napínavá? Well, yes and no. It's I feel that my obligation is to V podstatě řekl bych ano i ne. Já mám takový pocit, že tím hlavním závazkem, hlavním úkolem určitým čtenářům je prostě bavit lidi, dát jim nějaký zábavný zážitek. A protože vlastně lidi si můžou vybrat tolik možných činností, které mohou dělat porovnání s četbou. Takže já vlastně jsem konkurent s televizí, s časopisy. A proto je pro mě důležité, aby to pro lidi bylo zábavné, plus se tam přidá nějaká záhada, nějaké napětí. A to, že si třeba ti čtenáři potom uvědomí, že aha, ale já jsem se vlastně dozvěděl i něco nového, tak to je jako kdyby až v tom dalším plánu. Při studiu medicíny jste musel načerpat spoustu vědomostí, abyste vůbec toto povolání mohl vykonávat.
Co jste se musel naučit, abyste se stal úspěšným spisovatelem? Well, the hardest thing actually is associated with what I just talked about. No, to nejtěžší vlastně ale souvisí s tím, o čem jsem mluvil před chvílí, právě jak zajistit, aby to bylo pro toho čtenáře zábavné, aby ho to zaujalo. Těch lékařských detailů, aspektů jsem samozřejmě měl hodně, ale mým problémem bylo, jak to dát do takové formy, aby to bylo pro čtenáře přitažlivé. Takže jsem vlastně zvolil metodu, že jsem si nakoupil hodně knih, které byly v té době bestsellery a prostě četl jsem je postupně a analyzoval jsem, proč mi třeba jedna přišla zábavnější než druhá, v čem to bylo a přemýšlel jsem o tom, jak tyto postupy adaptovat do té lékařské tematiky. Vy jste vlastně muž dvou profesí. Cítíte se být jako lékař, který píše knihy, a nebo spisovatel, který je zároveň lékařem? I feel very strongly that I'm a doctor who happens to write rather than vice versa. And I suppose no, rozhodně velmi výrazně cítím jako lékař, který píše. A souvisí to i s tím, že vlastně, když jsem ještě studoval na univerzitě, tak jsem si tam v podstatě z dnešního pohledu vybral ty špatné předměty. Nechodil jsem na žádné kurzy literatury nebo psaní nebo na historii, protože to moje zaměření studijní bylo chemie a fyzika. A i proto si myslím, že se cítím mnohem více jako ten lékař. Samozřejmě pak jsem měl to velké štěstí, že jsem napsal knihu Koma, která zaujala hodně lidí. Vytvořil jsem si tu fanouškovskou základnu, to jsou lidé, kterým se moje knihy stále líbí, čtou ty další. Ale je pravda, že do dneška, když začínám psát novou knihu, tak než se do toho pustím, tak mám takový pocit, takové obavy, jestli se mi to povede, aby to bylo zase tak stejně zábavné jako ty předchozí. Já bych navázal na tuto vaši odpověď. Je to pravda, že jste svoji první knihu napsal pod vodou, v vodovkách? A jaký byl osud toho rukopisu? It is true, I wrote my first book underwater. I might be the only author who can say that. Ano, je to pravda. Svoji první knihu jsem napsal pod vodou. Možná jsem jediný autor, který může něco takového prohlásit. Já jsem vlastně po té chirurgické rezidentuře potom byl v armádě a sloužil jsem na jedné ponorce, kdy jsme se jeden den zanořili a vynořili jsme se po 75 dnech. A v průběhu té doby já jsem měl tolik volného času, jako nikdy předtím v životě a už několik let předtím jsem říkal, že bych měl napsat knihu, tak jsem si uvědomil, že to je vlastně skvělá příležitost na té ponorce a potom, když jsme se konečně vynořili, tak já jsem vystoupil s rukopisem a někdo se mě ptal, co to je, já jsem říkal, no já jsem napsal knihu a oni mi říkali, no ale víš, že je to velmi těžké nechat si nějakou knihu jako vydat a to já jsem ani nevěděl v té době, takže to ukazuje, kolik jsem toho věděl o psaní, o spisovatelích, ale měl jsem to štěstí a mu se vydat podařilo. Vy jste se zmínil o své chirurgické praxi a potom jste se specializoval na oční lékařství. Já bych si teď dovolil takovou malou fabulaci, jako bych měl pocit, že to nebylo náhodou, že jste se chtěl tím pohledem do očí pacientů podívat také do jejich duše. Do jaké míry je to pravděpodobné a případně co jste uvnitř viděl? Dalo se to nějak využít ve vaší literární tvorbě? I could suggest that. Přál bych si, abych mohl na tuto krásnou teorii říct, že ano, ale bohužel ne. Já jsem vždy na to oko měl spíš ten vědecký, než ten filozofický pohled. A měl jsem tu kreativitu vlastně si uvědomit, že bych se mohl dívat do té mysli. I když je zajímavé, že vlastně z toho striktně vědeckého pohledu oko je součástí mozku, takže mozek, mysl. Also, even though the eye is,
actually embryologically part of the brain. U příležitosti vaší návštěvy v Praze vycházejí dva vaše romány, Zákrok a Kritický bod. Kam byste je zařadil ve své tvorbě, která je nesmírně bohatá a přesahuje už třicítku titulů? Well, I think the Critical book is very much associated with my concern about business. No, tak k těm dvěma knihám Kritický bod vlastně to souvisí nebo postaven vlastně na těch hlavních obavách toho, že biznis zasahuje do světa medicíny už příliš a ten příběh je o tom, že vlastně vznikají nemocnice, které se zaměřují pouze na určité typy velmi lukrativních operací, třeba kloubní náhrady. A tím, co ta druhá kniha, Zákrok, byla takového z mého pohledu bych řekl zábavnější a měl jsem pocit, že mám povinnost ji napsat, abych upozornil veřejnost na dle mého pohledu rizika nebo problémy související s takzvanou alternativní medicínou, což vůbec ten termín, kdyby je něco, podle mě to vůbec neexistuje, máme medicínu a pak máme nějaké vůdu praktiky a myslím si, že lidi by opravdu neměli utrácet peníze za tento typ, kdyby postupů, což samozřejmě mohou být účinné z určitého, řekněme, psychologického pohledu, ale každopádně k tomu vyléčení tam dle mého názoru dojít nemůže. To myslím jako chiropraxii, homeopatii, bezvůru a tady tyto další podobné efekty. Já bych si na závěr našeho příjemného povídání dovolil ještě jednu otázku. Vaše romány vycházejí v mnoha překladech a milionových nákladech. Vycházejí i v různých zemích, které se kolikrát od sebe liší kulturním zázemím, sociálním uspořádáním, vyspělostí. Jak v těchto různých zemích přijímají lidi vaše knihy a jaké jsou jejich reakce? Liší se nějak? Well, that's an interesting question about why is it that someone in India or someone in Czech Republic or No, to je velmi zajímavá otázka vůbec, jako i pro mě, si říct, co motivuje lidi v tak různých zemích, jako je třeba Indie, potom Česká republika, Španělsko, číst příběhy, které jsou postavené na tom, co se děje v medicíně ve Spojených státech. A musím přiznat, že mě to překvapilo, když se poprvé moje knihy prodaly na jiné trhy. A potom jsem byl velmi překvapen ještě tím, jak ty knihy vlastně tam uspěli, fungovali v těch jiných kulturních prostředích a myslím si, že je to tím, že vlastně ty problémy medicíny, zejména té moderní medicíny, jsou vlastně mezinárodní a že to, co se vidí ve Spojených státech, se časem prostě projeví globálně na celém světě, protože ta moderní medicína dnes je stejná v Indii nebo třeba v Cincinnati. Takže já jsem to opravdu nečekal, ale je to příjemné, že knihy mají takový dopad globálně měřit. Já myslím, že si opět budeme muset uvědomovat velký význam literatury, která lidi spojuje. A to zvláště v současné době, kdy někteří politici světoví si stavějí základy své existence na tom, že se snaží lidi rozdělit. Tak každá kniha, která je takovým mostem k lidem různých kultur, různých vyznání, různého politického přesvědčení, je přínosem. A ty vaše knihy takové jsou. Proto vám patří velký dík za vaši tvorbu. Přeji vám, abyste si pobyt v Praze užil, aby setkání s českými čtenáři bylo pro vás jenom příjemné. Thank you very much.